Pane Rado, čím si vysvětlujete ten diametrální rozdíl ve výkonnosti v prvním a ve druhém poločase? Tak samozřejmě jsme v prvním poločase hráli špatně z důvodu toho, že Liberec čekal na breakový situace. Má tam na to hráče, všechny tři, oba dva krajní útočníka. A my jsme prakticky dostali góla po fatální chybě, kdy tam obránce neobsadí hráče. Ten měl dost času, dal gól, ale pak už jsme dohráli. My jsme v prvním poločase neměli žádnou šanci. Tady jsme měli možná dvě akce, soupeř víceméně taky žádnou neměl, takže ten první poločas z naší strany byl špatný. V druhém poločase jsme se zvedli, udělali jsme změnu, sundali jsme Považance, takže z tohohle pohledu jsme tam mladýho Černáka. Samozřejmě jsme se snažili vyrovnat, což se nám podařilo v závěru. Měli jsme tam trošku smůly při těch břevnech, ale myslím si, že potom soupeř už v druhém poločase žádnou šanci neměl, ale zlobil z těch breakových situací, mají na ty hráče, který umějí nabíhat dopředu, hrajou do volného, to je vždycky výhoda, my hrajeme do plného, takže z tohohle pohledu, ale jak říkám, máme bod, samozřejmě jsme neprohráli, kdyby jsme prohráli, by to bylo určitě pro nás složitější, takže musíme to brát tak, jak to je. Jak moc je pro vás jako trenéra složité ty hráče nějakým způsobem nechat stranou od těch věcí, které se dějí okolo Miroslava Pelty? Tak to vůbec s tím nesouvisí. My se na tohle nesoustředíme, ty hráči jsou profici. My jedeme týden normálně, nebo ty pauzy, které máme, my se o tyhle ty věci nestaráme. Myslím si, že hráči jsou o to, jsou profici, starají se o fotbal, o to, aby vyhráli. Bohužel se nám to nepovedlo, ale jak říkám, Liberec je nepříjemný soupeř. Takže musíme se teď připravit na ty zbylý tři zápasy, které nás čekají. Posledních nervózních 10 minut, ty vás asi hodně bavili. A mě to moc nebaví, protože jestli dneska můžeme hrát 200 minut, tak je to špatně. Dneska hráči nic nevydržejí, ležej. Já nevím, proč bychom měli vracet balon, když tamhle na vápně hráč padne a přijdou, ošetřují ho, on jde za lajnu a jde tam zpátky, já to nechápu, jo. Takže z tohohle pohledu ty pauzy, to jsou. Nevím, já prostě takhle se dřív fotbal nehrál. Takhle se to nehrálo. Zrovna teď jsem viděl televizi, jestli jste viděli zrovna u vás. Naši hrajou finále s Bělehrade, s kým to hráli naši. Finále s Němcema. Ano. No a 85. 1-1, Pivarník běží sprintem po balón. Dneska to je úplně jinak. Já nevím, kam to spěje. Rozhodčí to trpí 8 minut, pak se to rozkouskuje z těch 8 se hrajou 4. Nevím. Tyhle ty věci mě vadějí. Fotbal je možná hra, kontaktní hra. Uděláme z toho nekontaktní sport. To v každém případě, ale tak to prostě je. Já si myslím, že lidi to nebaví.